Dobrý den, vítejte na YouTubeovém kanále Půjčovny Redron, kde si v tomto videu představíme našeho nového nejmenšího drona, vyráběného firmou Rise, která na tomto dronu spolupracovala také s firmami DJI nebo Intel. V krabici, jak se můžeme sami přesvědčit, se to opravdu moc nenachází. Nalezneme samotný dron a to je vše. Po vybalení uvidíme, že tento dron opravdu malinký, váží pouhých 80 gramů a jeho rozměry jsou 98x92 cm. Když se na telo podíváme ze spoda, uvidíme, že se zde nachází dokonce barometrický systém, který pomáhá dron udržet na své pozici, a to i bez toho, aniž by měl v sobě modul GPS. Navíc se zde nachází také miniaturní vision systém, který barometru ještě dopomáhá. Tento barometrický systém se nachází prakticky na všech, mnohem dražších modelech od DJI. Vzadu na telu nalezneme takovouto malinkou odnímatelnou baterii, která má 1100 mAh a nabíjí se přibližně 3 čtvrtě hodiny. Létat s ní pak dokážete přibližně 12 minut. A vepředu je samozřejmě kamerka, která zde natáčí v HD 720 pixelů a navíc disponuje optickou stabilizací obrazu, díky které váš obraz nebude tak roztřepaný. Video se zde samozřejmě ukládá ve formátu MP4. Telo dokáže samozřejmě také fotit. Fotky dělá v rozlišení 5 megapixelů a ukládají se ve formátu JPG. Čočka má zorné pole 82 stupňů. V balení nenajdeme žádný ovladač a tak musíme telo propojit s vaším telefonem či tabletem. Dá se také propojit s gamepadem, který je přes Bluetooth pak připojen k vašemu telefonu. Telo je propojen s mobilem přes Wi-Fi 2,4 GHz a jeho dosah udává výrobce až 100 metrů do dálky a 10 metrů do výšky. Dle osobních zkušeností bych ale počítal spíše s 50 metry do dálky a cca těma 10 metry do výšky. Rychlost pak dokáže telo vyvinout až 8 metrů za sekundu. Video se zde neukládá na SD kartu, která by byla vložena někam v dronu, ale přenáší se rovnou do vašeho mobilního zařízení, které máte k tomuto dronu připojeno. Pro zapnutí stačí zmáčknout toto tlačítko na boku a dron už se sám rozbliká a začne vysílat signál Wi-Fi. Vám se pak stačí připojit přes váš mobilní telefon. Nejdříve si ale však musíte stáhnout oficiální aplikaci, která se k tomuto dronu váže a jmenuje se rovnou Telo. Po připojení na Wi-Fi dronu, která je zde bez hesla, si stačí potom spustit aplikaci Telo, která vypadá následovně. Dole uvidíme joysticky, kterými ovládáme dron nahoru dolů, kolem své osy doleva a doprava. A vpravo joystick na ovládání dopředu, dozadu, doleva a doprava. Vpravo nahoře potom máme tlačítko na zachycení fotografie. Vedle pak máme tlačítko, které mění foťák a kameru. Vedle toho se pak nachází tlačítko Play, které přehrává veškeré vaše videa či fotografie. Vedle v liště potom nalezneme údaje o výšce a rychlosti dronu. V levé části lišty potom uvidíme ikonku Bluetooth, která značí připojení dalšího zařízení, například gamepadu. Vedle ikonka Wi-Fi, která ukazuje sílu signálu. A jako poslední ukazatel baterie. Vedle lišty vlevo potom nalezneme další tři funkční tlačítka. První tlačítko s ozubeným kolečkem znamená nastavení. Tlačítko s obrázkem koptéry pak znamená funkci dronu. A tlačítko s šipkou nahoru znamená funkci vzletu. Teď se podíváme do nastavení. V nastavení nalezneme rychlosti, pomalá, rychlá, dle mého názoru v nich není extra rozdíl. Pak VR mod, kde se vám stvoří dvě obrazovky vedle sebe a vy si tak telefon můžete vložit do VR brýlí. Dále Bluetooth joystick settings, kde si můžete nastavit připojený ovladač, pak Wi-Fi, kde nalezneme informace o Wi-Fi a další nastavení. V dalším nastavení nalezneme jednotky, kvalitu foťáku, v kolika procentech vám začne hlásit baterie nízký stav, mod joysticku, světelnost a bitrate videa. Pod tím nalezneme další nastavení.
Jako první uvidíme tlačítko na nastavení gyroskopu. Jako druhé nastavení centra gravitace. Jako třetí uvidíme náš firmware, který můžeme updateovat. Pod tím uvidíme verzi aplikace a pomoc od RISE, která vyvíjela tohoto drona. Módu zde máme celkem 6. První mód je 360, kde se dron otáčí kolem své osy a natočí krátké video. Druhý mód jsou flipy, kdy stačí jenom přejet prstem po displeji a dron udělá otočku. Dalším módem je throw and go, kdy vám dron prakticky sám vzlétne z ruky, dále up and out, kdy se dron sám vzdálí, přitom bude stoupat a přitom natočí krátké video. Předposlední mod circle, kdy dron udělá otočku kolem určitého objektu. A poslední mod bounce, kdy dron bude prakticky skákat ve vzduchu. Pro vzlet už pak stačí jen zmáčknout tlačítko s šipkou nahoru a přejet po displeji. Dron už pak automaticky vzlétne do výšky cca 1,5 metru. A začne samozřejmě držet také svoji pozici a výšku. Ovládá se pomocí samozřejmě joysticků. A jak si můžeme všimnout, tak záběr je fakt krásně stabilizovaný. Dokumentům se to moc nelíbí. Ale musím říct, že krásně drží svoji pozici i výšku. Akorát při zastavení se dron nebrzdí, ale ještě trošku popoletí dopředu. V rychlejší módu je dron samozřejmě trošku rychlejší a dokonce už i brzdí. Ovšem, v rychlejším módu už nefunguje stabilizace obrazu. Ovládání přes mobil se dá, ale je to samozřejmě nic moc. Je tam docela zpoždění a preciznost je taky minimální. Už na domácí polétání je to opravdu pecka. A pokud s tím vylétnete i třeba ven, můžete si všimnout, že obraz je celkem dostačující. Samozřejmě dron nemá extra dosah, tak si musíme dávat pozor, aby vám například neulétl. Bohužel se může stát, že se občas video zasekne a vy si toho samozřejmě nevšimnete. Stále však fungují funkce jako autolanding a podobně. Chytit to můžete samozřejmě takhle do ruky a motory se sami vypnou. Jelikož má telo opravdu malé motorky, opravdu se tak nemusíte bát o svoje zdraví nebo zdraví svého okolí, ale samozřejmě neriskoval bych to kolem zvířat a malých dětí, očí a podobně. No a jelikož jsem mi trošku pokazil zvuk uprostřed nahrávání, tak funkce a zbytek si necháme do dalšího videa. Zatím se můžete podívat, jak létá telo venku.